Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdenka Porajchová. Večer, děkuji za knížku, tady pan manžel o grilování. My jsme se tady už viděli, vy jste tady byla se s panem Zdeňkem Porajchem. No a teď jsou média plný informací o vaší nemoci, ale vy se s tím, jak si vypořádáváte, takže oni jsou z toho trošku uhranutý, že jo. Ale na druhou stranu lidi to naplňuje optimismem, tak to asi chápete, ne? No já říkám, že vlastně nemoc, když si vezmete to slovo ne, moci, že něco nemůžete, tak jsem proměnila v moc. V moc. Jo. No tak ono samozřejmě asi je to jiný, když o tom mluví někdo, kdo s tím má tu autentickou zkušenost, jako vy, než když si lidi říkají ty teorie. Ale upřímně řečeno, tak je to něco, čeho se všichni bojíme, ale řada z nás se s tím setkává. Jako já říkám, že se to prostě dá zvládnout. Jo. A máte na to nějaký recept? Mám. Tak prosím. Ono, to bychom tady seděli dlouho. Ne, tak jenom takovej nahrubo, jako nahrubo. Myslím. No, tak... Tak musíte se jako přeladit z levý hemisféry mozku na pravou. Jo, a je to, jo. Jo. Tak díky. Já nevěděl, že to je tak banální. Takže, když vám doktor sdělí takovou nepříjemnou diagnózu, tak já řeknu, aha, můžu se přepnout tady venku. Máte čudlík? No ne, ale tak samozřejmě, že jo, na začátku asi člověk vždycky propadne určitým stavu. No, vlastně ne? Jako se dostanete úplně na dno, no. A ono vlastně se to přepne samo. Jo. Jako mně se to teda přeplo. Sebezáchovně. Takže je to asi sebezáchovně, no, přesně tak. No, a, no ne, ale tak oni to doporučují taky, že člověk pak má být tak naladěný a že to má důležitý podraz. Se lehko řekne, že jo. No, ale že to má podraz ty chemický procesy v těle a tak dále. No to se stalo mně právě, no. Jo. Já jsem teďkom vlastně nejšťastnější jakoby v životě. A změnila jste něco potom, co jste... Všechno. Všechno? Úplně. Úplně všechno. Přemýšlení. Jo. Jako prostě jsem se úplně jinak naladila, přiladila, začala jsem všechny věci dělat jinak, všechno mi to docvaklo. A v jakém smyslu? Já se to nemůžu představit. No, prostě já jsem seděla v té ordinaci, to bylo vlastně poprvé, když jsem šla na to vyšetření a oni mi tam nechali 3 hodiny čekat, takže ono se dostanete do té... A já jsem si tam vzala, nějaký tam ležely bulváry, tak jsem si jako vzala časopis. To aby se Čech dodělal, když tak. No. No a teď jsem tam viděla toho manžela, jak jsem to zahodila, že jo, a tak jsem prostě říkala, to ani neměla jsem myšlenky prostě něco číst. Pane, takže... 3 hodiny se čekalo kvůli tomu. Protože to asi bylo vážný a vážný. Muselo se svolat nějaký... Konzílium. Tak jo. A prostě se tam radili a nechali mě tam. A vy se dostanete, já jsem se prostě dostala do takového nějakého stavu vědomí. Což vlastně vidím dneska, se mi to spojilo, že to vidím u svých koní, do takové jako nečinnosti. Zase ne činnosti. Že vlastně jakoby vy úplně vypnete ten mozek a najednou vás něco jako osvítí, jak když vám se něco vnukne. Tak mně se vnuklo, když jsem tam tak seděla ty 3 hodiny, hele, asi je něco blbě s tím životem, asi to budeš muset prostě všechno řešit jinak. Oni vám pak řekli diagnózu závažnou, že jo? Závažnou a ten nádor byl docela velký a teď tam není žádný. No ale dobře, a teďko jak probíhala ta proměna, co říkáte? Takže vlastně já jsem, jak mě to takhle osvítilo, tak já jsem říkala, musím prostě celou tu osobu, takhle jak je, tak já jsem jakoby ze sebe vystoupila a říkám, musím ji komplet celou jakoby zrevitalizovat. Jo. No, takže jsem prostě... Na čím jste začala teda? Začala jsem tím, že jsem si našla dobrýho psychologa, začala jsem chodit na terapie, dobrýho kineziologa, začala kineziologa. Jsem... Kineziologa? To je taková věda, která vlastně vám jakoby pomocí vašich svalových vám doplňuje energii, jakoby... Jo, já jsem si to spět s kinologem, to jsou ty napsy. Jsi říkal, já potřebuji kinologa teďko. Takže vás tak jako dofouknou energii vám. Dofouknou? No. Jo, to si pak vezmu kontakt, když No, já mám výbornýho, takže... Dofuk to je potřeba skoro vždycky, no. Takže ty vás jako dofouknou, no a pak jsem měla jeden přístroj, který vlastně, na který jsem chodila a který mi opravdu hodně pomohl. To je vlastně takový jakoby biorezonance. Mm-hmm. Přístroj, který mě vlastně jakoby vždycky z té chemošky očistil, připravil játra, ledviny, ale
i psychický odbloky a tak všechno to umí. Vy jste v tom tak jako ponořená i s těma koňma, že jo, to no. Si tady ukážem. No mě právě všechno docvaklo, já ty koně dělám 6 let, jakoby hodně intenzivně, už se tě vlastně je to moje práce. No a přesně tu práci, jak byste ji nazvala s těma koňma? Co to je za, to já nevím, jak to mám nazvat? No ne, tak dělám s koňma, že na nich jezdíte třeba jenom. No je to práce s koňma, jakoby výchova koní a trénink koní. Trénink. A vlastně, ale já trénuju vlastně ve finále, léčím ty lidi. Co mají ty koně? No ne, ale jak jste na to přišla, jako jaký problém může zrcadlit kůň? Jakýkoliv váš problém. Dobře, tak ale jak se to projeví na tom koni? No, když třeba neřešíte nějaký svůj problém, tak ten kůň vám ho začne ukazovat a no, začne ho být taky. Ale jak? Jako? No, když vás bude bolet noha, ano, on bude kulhat. Tak on bude kulhat, přesně tak. Teď on bude kulhat, když nebude bolet noha, to by ho prodal. A to se taky děje. Nebudeš ještě připomínat, že kulhám, hele. No, no ne, ale tak... Mě teďkom volala kamarádka, že... Mají všechny ty její koně jakoby průjem. Pardon. Jednak je mi líto kamarádky, ale kolik má koní? 5. 5 koní. A měli to v průběhu třeba měsíce, ale předtím třeba 2 měsíce ty koně kašlali průběžně, takže... Prosím vás. Koně no. Kašlali, teď mají průjem. A ani jeden si nečistí zuby, co? No, ale oni ukazovali, že ona na něco nebo na něco kašle, nebo... Oni ukazovali, že na něco kašle tím, že kašlali? Jo, anebo že a měli průjem, že na něco jako... No, tak to, za to vám děkuju. Ona to nepochopila. Ona nepochopila tu první fázi, tak no, musela přijít ta druhá fáze. No, děkuju vám za tu informaci. Vedle mě se několikrát v životě kuň vydělal a já mu to vždycky přál blbeček. Říkal jsem si, proč ne? A teď si uvědomuju, že on hala... Já si vás, jsem se chtěla zeptat, já si vás pamatuju, jak jste cválal na tom koni v té pohádce hodně. No. Já jsem se koním věnoval taky, ale... A byl jste to vy? No, bude, že jsem... To byl trysk? No, bude, že jsem to byl já. No, ale já jezdil ten... asi 5 nebo 6 let, velmi... Ale já jsem se nevěnoval jako psychickým poruchám koní. No. A to jsou psychický problémy? S jedním jsme se nesnášeli, s jedním. Jo. Ale to jsme oba věděli a... On, když jsem přišel do stáje, tak dělal zadní nohou takový... že jako by mohl. Já jsem říkal, zkus to a jdu pro vidle, hele. A on jí zas dal zpátky. A vždycky jsem vešel nějaký, jako, že ví, kam by se protáhl. Jo, koně jsou neskutečně chytrý. No, nebo tom nepochybuju, ale na tak pozor, nejtěžší ze všech koní byl osel, to bylo hrozný. Oslové, to je kapitola sama pro sebe. No, no, ten mě povolil na zem a chtěl mě znásilnit. To bylo ostré. Do dneška z toho mám trauma. A ještě šťastně hejkal, že jsme jako spolu teď. To jsou hrozný zvuky. Ale ne, ale tak koně, jako oni kašlali. No. Jsem slyšel párkrát, no. Ale to vypadá úplně trochu jinak, to bych ani nepoznal. A nebo kadili a bídali najevo, že teda... A pak já jsem jí jako psala SMSku, že to může být, nebo maila jsem jí psala, já jsem jí to popisovala, ona mi to popisovala, jak jsem jí odepisovala a psala jsem jí, hele, to, ty na něco kašleš. Jako prostě... Možná na ty koně. No, to ne právě, koním, ona se věnuje hodně, právě až moc. Jo. Ale když jsem jí psala SMSku, že mi něco napadlo, tak ona mi v tom okamžiku volala, já jsem tu SMSku nedopsala. A já jsem jí psala, že ona kašle sama na sebe. A ona mi to volala. Hlavně no, napadlo jedině, tak... že kašlu sama na sebe. A ty koně to jako viděli, no, ty koně chodili vás a kadili, ano, kašleš ano. Na sebe. Ano. My kadíme na zem, ale ty na sebe. Jo, přesně tak. Přesně. No a co ještě teda, no tak to je úplně pro mě pozoruhodný svět, co popisujete. No. Ale já viděl ty videa, který vy nikdy neuvidíte a... tady dlouho. Leta jsme tu neměli tak zajímavý videa, jako ty připravený, co
nehrajou, ale tam jsem viděl, že vy jezdíte bez sedla a teď tam děláte takový, aby šel ten kuň tam a tam a že vlastně ho neovládáte žádným uzdečkou, ničím. No a tak to je, trénujete na to nějak? To je na to trénujete a vlastně se na ně musíte jako naladit a první, co musíte udělat, abyste tohle to dokázal, tak se musíte vlastně sám jakoby odblokovat nebo nesmíte mít ty problémy. No. Sám ty problémy. No. A ty já jsem měla, takže vlastně mě to teď docvaklo tou nemocí a najednou to do sebe všechno zapadlo a mě to začalo fungovat. No ne, ale vy když jste řekla, že to je jednoduchý, že si přepnout hemisféru, tak já myslím, že to pro lidi není tak jednoduchý návod. No, Nebo jak to říkáte, že teda to bylo, jak to proběhlo u vás. A kdybyste měla dát nějaké doporučení s tou vaší zkušeností, tak... Já píšu knížku, jo? Tak to bude v té knížce, jak to bude takový jako obsáhlejší. Tam bude všechno, co jsem pro tu nemoc dělala a dělám. Pro tu nemoc? Jakoby proti té nemoci. Proti té nemoci. Aby se z ní stala ta moc, ale jak jsem říkala, mně se právě jakoby po té třetí chemoterapii stala taková zvláštní věc ve stáji u koní a od té doby jsem vlastně jakoby se právě přeladila, tam mě to utvrdilo, nebo to bylo, já si myslím, že to byl vlastně, že mi to jako potvrdilo, nebo byl to pro mě nějaký znamení. Nebo signál. Signál. A můžu se zeptat, co se stalo? No já jsem, moje kobylka měla absces a já jsem zavolala veterináře a musela jsem jí to vyplachovat. Bylo to leden, bylo to po třetí chemočce a druhý den po chemoterapii, takže jsem byla taková ještě špatná. A musela jsem tam zůstat, byla brzo tma, já jsem se tam strašně bála, to je stará fara, 250 let a byla plná tma. A když jsem jí to šla v noci vyplachovat naposledy, než jsem odjela domů, jsem si nařídila budíka, tak se mě to zbudilo a když jsem šla k tomu koni, tak se ten kůň proměnil v muže a řekl mi něco. Jste měla takový vidění no, úplně? No, no, no. Měl jsem to pak a po večírku. Ale jinak si to neumím představit. Ale opravdu, jo? Přiznám. Takhle seděl jako vy. Já jsem jako takhle byl blízko jako vy. No. Ale nebyl tak jasný jako vy. Že, jako ty... Jsem malinko znejistěný takový. Že jako, jsem on byl nekam... jako zahalený. Já jsem jako... Jo, no tak ona byla zima, jste říkala ráno, že... Což jsem byla po té chemoši. Možná vypadám stejně jako on, ale jo, takhle to, já myslel, že jste to vyčetla z nějakého toho, abyste měla přímo takový. Přímo, jako jsem měla ten zážitek, že jsem se naladila, já jsem vlastně už tu třetí chemoterapii měla za sebou nějaký meditace a jakoby aha, o to odblokování, takže jsem se vlastně naladila na nějakou astrální jakoby vlnu a měla jsem, tohle se mi stalo. No a prosím vás, a jak se k tomu staví pan Zdeněk? Ten to ještě neví. Že jste mluvila s tím zahaleným? O tom jste mu neřekla ještě? No doufáme, že se díváte, Zdeňku. A doufám, že to neuvidí. Vy doufáte, že to neuvidí? Tak vy furt koníčci a tohle a bloky a tohle a manžel neví nic, kouká. No ne, ale tak pro něj to taky bylo asi náročný, ne? To určitě to vždycky no. V tom vztahu je pak... těžký. No, no to bylo jako pro všechny. To pro bylo, všechny, že jo? Náročný. No, ale čili vy máte tenhle svůj recept, který třeba teda každý nebude asi schopný zopakovat. Vy k tomu máte ohromnou dispozici, tady ty astrální vidění a no, ten. No, jasně. Já i když jako sundám ten šátek, tak já mám tady takový jako hrb, takový jako bouly a to je vlastně jako anténa, která se spojuje s tím duchovním světem. Jo. Ale to si, můžete si šáhnout. Můžu si šáhnout. Působíte jako hlava. No, počkejte. Je to normálně opravdu jako... Takový hrbolek tam no, máte. No, to je ono. No já mám tady vzadu hrbolek. To je inteligenční, ano. Máte jasnost, živost a... Co to je? No ne, jestli mě to netáhne ta anténa. Že jsem furt u zdi. Já tam mám ohromný hrbol, já nemůžu ani spát, tak je na tom bez. Ta hlava vždycky spadne na jednu z těch stran. Vy si musíte podložit tady jako, že jo? No si sáhněte třeba tam, jste se vytahovala. Ne, no, takhle, to takhle. Máte úplně jak já. Jak já tady? Máme... No to já mám větší. Vy máte tady takový, vy jste trošku princezna se zlatou hvězdou na čele. Máte taky? No, ale no. Tak, máte ty. No, no, já mám. No, takhle mě dělejte, to mě dělá dobře. Teďka Borajková.
pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Ani nezeptal, jste nechtěl vědět, co mi řekl ten. Dobře, mohla byste mě říct, co vám řekl? Co vám řekl ten? On mi řekl. Mně to přišlo totiž delikátní. No, ale on mi právě řekl, že mám prostřednictvím svých koní vyprávět lidem příběh a jenom tak lidi budou šťastní, ale bude to fungovat v okamžiku, až ty lidi pochopí, že neexistuje čas a prostor. Tak jako, chápete? Já... No, na to si vezmu zejtřek ještě. Až pochopí, že neexistuje čas a prostor. Počkejte, on byl ve stáji? No, on vlastně jako vystoupil z toho koně. A ona byla tma teda. Byla tma. Tam nestal soused.